Dobrý den, vítám vás u webináře Prevence syndromu vyhoření. Mé jméno je Nikola Peřinová, pracuji pro Hartmann Riko, pro Hartmann Akademii. Dnes se spolu podíváme na syndrom vyhoření a jak jste si všimli v názvu, především na prevenci. Prevence je u syndromu vyhoření velice důležitá, protože v okamžiku, kdy už se člověk dostane do stavu, kdy potřebuje lékařskou pomoc, bývá často pozdě a léčba je náročná a zdlouhavá. Proto se dnes podíváme na to, jak být ostražití k nebezpečí tohoto syndromu, a to nejenom směrem ke své osobě, ale směrem i ke svým spolupracovníkům. Co to vlastně je syndrom vyhoření? Syndrom vyhoření často vzniká na základě dlouhodobého stresu, takzvaného chronického stresu, jež pak končí tím, že se člověk cítí naprosto vyčerpán. Všichni víme, že jde o vyčerpání fyzické, protože práce zdravotníků a všech pomáhajících profesí je velice náročná, proto mnohdy dochází k opotřebení celého našeho organismu. A syndrom vyhoření je téměř vždy doplněn fyzickou únavou. Samozřejmě dalším příznakem je i vyčerpání emocionální. To znamená, že člověk sám sebe nepoznává, změní se jeho prožívání a většinou popisuje tuto změnu tak, že již není třeba schopen cítit radost. A samozřejmě tím posledním je i tak psychické vyčerpání. Na člověku je vidět, že mu dělají problém třeba i základní psychické funkce, to znamená něco si třeba zapamatovat. A tento komplex příznaků nazýváme syndrom vyhoření. Nejdříve se podíváme na stres jako takový. Stres a stresová reakce nás v životě doprovází především proto, aby nás tento mechanismus ochraňoval. To znamená, že pokud se dlouhodobě přetěžujeme, tělo nám začne posílat signály, že dané zatížení už je pro něj nezvladatelné. Samozřejmě nároky na nás se zvyšují. Zvyšuje se často pracovní tempo, množství úkolů, a to mnohdy nejenom v práci, ale také v osobním životě. Proto se řada z nás cítí zahlcená a je mnohdy velice těžké jednotlivým úkolům přidávat priority nebo na ně adekvátním způsobem emocionálně reagovat. Stres bývá většinou způsobený jak vnějšími stresory, tak vnitřními stresory. Většinou je to taková jakoby spolupráce toho všeho, co na nás působí a jak my vlastně reagujeme. Stres potom působí na celý organismus. Stresová reakce není jenom něco, co se odehrává v naší hlavě, ale celá stresová reakce se samozřejmě odehrává i na nějakém biologickém podkladě. A organismus tímto způsobem vlastně reaguje na přetížení a nějakým způsobem se nám snaží dát najevo, že musíme změnit svůj přístup k tomu okolo. Jednotlivé stresory si můžeme rozdělit jednak na ty biologické a jednak na ty psychologické. Jak už vidíte, mezi biologické stresory patří třeba kouření, nezdravá strava, nedostatek spánku. Nedostatek spánku je samozřejmě často něco, co vzniká jakoby začarovaný kruh, pokud jsme ve stresu. Proto je velice těžké potom třeba tento příznak léčit.
Samozřejmě to můžou být potom i klasické biologické stresory, jako je bydlení třeba nevhodném prostředí, pobyt v dlouhodobém hluku, zátěž životního prostředí, kdy na nás mohou působit nějaké negativní vlivy. Mezi nejčastější psychologické stresory potom řadíme konflikty s ostatními, třeba s kolegy na pracovišti, nebo konflikty, které zažíváme ve svém osobním životě. Většina lidí si také stěžuje na to, že má nadměrné množství úkolů a že toto nadměrné množství úkolů vůbec neodpovídá množství času, které má pro tyto úkoly vyhrazeny. A to zase jak v pracovním, tak v osobním životě. Spousta z nás si také mnohdy stěžuje na to, že se necítí dostatečně seberealizován. To znamená, že třeba pracuje v zaměstnání, které si sám vybral, ale to zaměstnání úplně neodpovídá té představě, kterou měl kdysi. Nebo se práce velice změnila třeba za posledních 20 let. Takže najednou přichází kombinace toho, že člověk stárne a podmínky v jeho pracovním prostředí se třeba velice mění. A samozřejmě na nás vždy velice negativně působí i nedostatek předvídatelnosti a jistoty. Od malička jsme navyklí na to, že všechno kolem nás má pevný řád. Byli jsme tak vychováni. Byli jsme vychováni i v určitém časovém tlaku. A v okamžiku, kdy se vlastně dostaví jakákoliv nepředvídatelnost nebo jakákoliv nejistota, která může třeba pramenit z toho, že si přečteme nějaké špatné zprávy na internetu nebo slyšíme něco v médiích, tak vlastně na to můžeme začít reagovat velice silnou stresovou reakcí. I na podněty, které vlastně nejsou přímo život ohrožující. To je to, co nás potom v samotné stresové reakci, jak se lešíme od zvířat. Zvířata reagují na stresové situace nebo na nebezpečné situace, které opravdu nastaly. My jako lidé jsme si schopni představit obrovské množství různých stresových situací, které můžou nastat a vlastně na ně dokážeme reagovat jen, když si je představujeme. Spousta psychologických stresorů je také spojena s tím, že sami na sebe klademe obrovské požadavky, protože se srovnáváme s těmi nejlepšími. A často s těmi nejlepšími třeba z celého světa. Mnozí z nás nedokážou vyhodnotit správně svoji situaci a srovnávají se s lidmi, kteří mají třeba mnohem lepší podmínky například pro výkon své práce. A potom tato srovnání nás můžou dostávat do těžkého chronického stresu, protože se můžeme cítit nedostatečně. Na našem semináři se zaměřujeme tedy na prevenci syndromu vyhoření a proto je velice důležité se vlastně podívat na to, jak moje osobnost prožívá stres a udělat si takovou svoji sebediagnostiku, abych poznala, co mě v životě nejvíce trápí, které stresory na mě nejvíce působí. A aby se mi třeba podařilo i odhalit něco, co je zatím. Že třeba za stresem, který pramení z množství úkolů, není ani samostatné množství úkolů, ale třeba to, že na sebe kladu veliké požadavky, co se týká kvality splnění úkolů, což je velice individuální záležitost. A někdo je spokojený, když úkol vykoná na 80% a někdo ho potřebuje mít splněn na 130%. Takže toto jsou věci, které potom můžete odhalit v sebediagnostice během
našich tréninkových částí. Můžete například zjistit, jaké stresory na vás nejvíce působí a popsat si je. Stresor samozřejmě může být třeba jen jeden. Může to být třeba onemocnění člena rodiny a vy to označíte jako obrovský stresor. A diagnostika bude jasná. Ale řada z nás se třeba nepotýká až s takovou velikou zátěží. Naopak prožívá to, že na něj působí třeba 10 různých stresorů, které si sám člověk běžně ani neuvědomuje, protože mu právě připadá, že nejsou tak strašně důležité. Ale pokud už jich působí velké množství, tak to zrovna pro naši osobnost nemusí být zvladatelné. Stejně tak si na semináři povídáme o tom, jak hospodaříme se svou energií. Zjišťujeme, odkud k nám energie přitéká a kde se nám naopak energie ztrácí. Samozřejmě se lze potom podívat i na to, jestli například nemůžu některé ty ztráty omezit. To znamená například přestávat se setkávat s lidmi, kteří na mě mají velký negativní vliv. A vlastně na semináři si povídáme o tom nejenom, jak tuto věc identifikovat, ale jak třeba z těchto situací i vybruslit komunikačně. Stejně tak se můžeme podívat na to, jak si zajistit větší přísun energie, třeba pomocí aktivit, které nás baví, jak si takové aktivity nalézt. A samozřejmě součástí semináře je i to, že si účastníci vzájemně sdílí, co jim pomohlo načerpávat energii. Dále se věnujeme části, ve které zjišťujeme, jaký jsme osobnostní typ, což je velice důležité nejenom v tom, jak přistupujeme ke stresovým situacím, jak tyto stresové situace zvládáme, nebo jakou stopu v nás potom stresové situace zanechávají. Ale můžeme se také potom podívat na to, jak různé stresové situace třeba řešit komunikačně a co mi třeba chybí v mém komunikačním vzorci. Také se věnujeme tomu, jaké máme jednotlivé životní role. Většinou hrajeme více životních rolí. Ženy často fungují doma jako maminky, partnerky, pak přijdou do práce, fungují jako zdravotníci nebo jako pečovatele. A najednou se musí přizpůsobit té dané roli, což je velká psychologická hra, která taky může být pro některé z nás zatěžující a někdy začneme z té role vypadávat a vlastně nejsme třeba už schopni plnit požadavky této role. Takže popisujeme si i, co nás třeba v které roli provází, jaké jsou na nás kladeny nároky, kde by se dalo třeba ubrat, kde musíme přidat. Na našem semináři si tedy hodně povídáme o tom, jak odstranit následky nadměrného stresu a jak pracovat na prevenci. Samozřejmě si i popisujeme, jak se spouští daná stresová reakce. Mluvíme o tom, jak na každé nebezpečí reaguje náš mozek, jak se vyplavují stresové hormony a jak je vlastně náš organismus stimulován i na tělesné úrovni. To je velice důležité tady tomu to porozumět, aby jsme věděli, že my nemusíme pracovat s naším stresem jen na bázi psychologické, ale také můžeme prospět svému tělu a to tělo nám to potom vrátí během stresové situace. Pokud se organismus nastimuluje ke stresové reakci, tak máme dvě evolučně zakotvené reakce tady na tento stres. A to je buď útěk nebo útok. Když si představíte tuto stresovou reakci u zvířete, tak vždy dochází k tomu, že to zvíře
tu nahromaděnou energii, kterou způsobí stresová reakce, využije buď k útěku, nebo k útoku. To znamená, že dojde zároveň i k obrovskému vydání energie. Nejenom, že se tělo připraví na to, že bude vydávat velké množství energie, ale zároveň dojde i k uvolnění této energie. K čemuž potom u lidí nedochází, protože my, i když pociťujeme ve stresové reakci, že bychom nejradši zaútočili nebo utekli, tak k tomu nedochází fyzicky. Jsou typy osobností jako cholerici, kteří do reakce na stres často promítají i nějaké větší fyzické výkony, ale ne všichni typy osobností to takto mají. Co se týká stresové reakce, tak při ní se vyplavují dva zásadní hormony, které ovlivňují to, jak se potom chová naše tělo. Prvním tím hormonem je adrenalin, který je velice známý a i běžná populace ví, co adrenalin způsobuje, protože každý z nás zažil nějaký stres a dokáže rozpoznat, co při tom stresu náhlém akutním prožíval. Že to bylo zvýšené třeba bušení srdce, že najednou začal rychleji dýchat, že jeho pozornost byla třeba zaměřená přímo k tomu spouštěči té stresové reakce. A samozřejmě tato reakce je právě tím připravením na to, aby my jsme měli většinu krve nahrnutou do svalstva a mohli tedy utíkat nebo bojovat. Dalším hormonem, který se podílí na stresové reakci a který není už tak známý, je kortizol, který právě zajišťuje to, aby metabolicky byl náš organismus schopen k většímu výkonu. Toto se samozřejmě děje v té akutní fázi stresové reakce. Nicméně si představte, že dnešní člověk není vystaven nějakému akutnímu stresu jednou za týden, ale dostává se do stresu, které tělo může vyhodnotit jako život ohrožující, i když samozřejmě v našem světě už často situace život ohrožující nejsou, tak přesto to tělo to takhle vyhodnotí a může začít reagovat, jako by opravdu šlo o život a měli jsme buď utíkat, nebo bojovat. To znamená, že kortizol se podílí na stresové reakci a vlastně zajišťuje zrychlení dechu, zvýšení glykémie, to znamená zvýšení množství cukru v krvi, zvýšení třeba LDL cholesterolu. A díky tomu naše tělo je připravené bojovat nebo utíkat, ale na druhou stranu, pokud se nám toto děje třeba pětkrát za den, tak je jasné, že to na našem organismu zanechává nějaké stopy, které často končí nějakým civilizačním onemocněním. Co se týká fyzických příznaků stresu, tak u lidí se nejčastěji v prvních fázi začínají objevovat různé bolesti, jako jsou bolesti hlavy nebo bolesti zad. Popřípadě, jak jsme si popsali v předchozím slajdu, může docházet i k nějakým takzvaným civilizačním onemocněním, jako je nadváha, obezita, různá kardiovaskulární onemocnění. A zvláštní kapitolou jsou potom psychosomatická onemocnění, ke kterým si taky povídáme trošičku blíže, neboť řadu lidí trápí. Vyznačují se totiž tím, že člověka provází různé funkční poruchy, které ovšem potom, když přijde k lékaři, tak vlastně nejsou vidět na žádných rentgenech a nemůže často lékař nějak popsat. Například nás bolí žaludek, ale dokud se v tom žaludku neobjeví třeba
vřet, tak vlastně lékař nemůže vidět, proč nás ten žaludek bolí. Nebo to můžou být různé i funkční poruchy, třeba gynekologické, únavové stavy. A proto se věnujeme v našem semináři i tomu, jak vlastně zvýšit pozornost tady k těm příznakům a nemávnout nad nimi jen rukou, že přece záda bolí v určitém věku každého, ale vlastně se zamyslet nad tím, jestli v některé části svého života už nejsem přetěžován, anebo tedy pokud jsem přetěžován, jestli využívám dostatečné množství různé relaxační metody, anebo jestli se opravdu věnuju svému tělu, popřípadě své mysli dostatečně. Na našem semináři si tedy můžete tady tyto potíže pojmenovat a vlastně si sestavit i nějaký svůj plán, jak podpořit své tělo, aby se mu se stresem lépe bojovalo. To znamená, můžeme trošku vylepšit výživu. Můžeme se podívat na to, jak se hýbat. Dát si vlastně tipy, jak najít člověka, který nám se správným pohybem může pomoci, aby to byl opravdu přesně ten pohyb, který nám sedí, protože někomu sedí opravdu třeba silové cvičení, někdo upřednostňuje třeba procházky. A také se můžeme podívat na to, jestli náhodou není potřeba už se věnovat i nějakým specifickým opatřením, to znamená zajít třeba k lékaři, zjistit, že určitý příznak už třeba opravdu přesahuje možnosti nějaké prevenční léčby nebo nějaké režimové léčby. Většinou na semináři řešíme také psychické příznaky stresu. A tím nejčastějším je nespavost. Nespavost se může projevovat různě, ať už tak, že lidé mají problém s usínáním, či se budí uprostřed noci, či se budí předčasně, ale vždy je nespavost velice nepříjemná a je součástí začarovaného kruhu únavy. To znamená, že se věnujeme nespavosti a nejenom režimovým opatřením, ale vlastně rozklíčujeme si i ten bod, kdy už dochází k tomu, že nespavost by se zase měla třeba řešit i pomocí třeba spánkové laboratoře. Samozřejmě člověk, který je v psychickém stresu a cílí svou pozornost na všechno negativní kolem, mnohdy může mít i problémy třeba s viděním a slyšením, jako by psychosomatickou odezvu. Stejně tak mu může dělat problém soustředit se. To znamená, že člověk třeba zapomene něco opravdu důležitého. Zkrátka na sobě pozoruje, že už si nepamatuje všechno to, co si pamatoval dříve. Člověk ve stresu má samozřejmě také problémy s vyjadřováním nebo s tím se rychle rozhodnout. Mnohým lidem, kteří procházejí stresovým obdobím, veškeré problémy připadají větší. Často mají pocit, že s tím problémem jsou sami, že nikdo takovým problémem ještě neprocházel a že jim vlastně nikdo nemůže pomoct. A tato osamělost, tento pocit osamění a toho, že mi nikdo nemůže pomoct, je vlastně jeden z takových nejtěžších příznaků. Protože lidé, kteří opravdu jsou ohroženi syndromem vyhoření, si mnohdy nedokážou říct si o pomoc. A vlastně je i na nás, jako třeba na kolegích nebo na rodině, aby jsme vůči těmto lidem byli vnímaví a všimli si, že se nám tady rozvíjí něco, kdy ten člověk se uzavírá sám do sebe. Proto se na našem semináři potom soustředíme i na to, jak vlastně zvýšit svou psychickou odolnost. Samozřejmě ne všem vyhovují veškeré metody, které máme třeba tady popsány, proto si na semináři ukazujeme více přístupů. Ať už je to třeba relaxace,
nebo to může být úprava denního režimu, která třeba napomůže se spánkem. Spoustě lidí pomůže nějaké sebepoznání a může se u nich dostavit aha efekt, který jim pomůže uvědomit si, kde je třeba zakopán pes, proč se cítím špatně a může na tom dál pracovat. Samozřejmě to není tak, že se může během semináře vyléčit nebo plně přenastavit svou mysl, ale může to být takový první krok. Stejně tak je potřeba se věnovat volnému času a aktivitám, při kterých se cítíme dobře, které nám přinesou určité množství relaxace. A to může být taky pro každého opravdu něco jiného. A někdy je potřeba, aby lidé tyto aktivity opravdu vyhledávali, aby se naučili najít si něco, co jim v tomto případě může pomoci, nebo aby si vzpomněli, co je bavilo kdysi, když byli mladí a nebyli zatíženi všemi povinnostmi a k tomu se vrátit. Mnoho psychologů taky doporučuje, aby jsme byli v kontaktu s něčím, co nás přesahuje a aby jsme se věnovali svým způsobem i pozitivnímu myšlení. Často, pokud si účastníci kurzu udělají třeba takový screening, kolikrát za den mají negativní myšlenky, kolikrát pozitivní myšlenky, tak zjistí, že žijí jenom v těch negativních myšlenkách. Že těch pozitivních myšlenek je tak strašně málo, že vlastně se jenom cyklí v tom, co se nepovede, jak daný den, který je čeká, bude třeba náročný. A to je velice psychicky vyčerpávající. Takže zase si na našem semináři představíme třeba techniku, jak se věnovat pozitivnímu myšlení. A i když ne všechny techniky můžou všem sedět, tak si určitě každý najde něco, co mu přinese zlepšení daného stavu. Vůbec nejobtížnější je pracovat na emocionálním nastavení. Jak už jsem říkala v předchozím vstupu, lidé, kteří jsou na život nastaveni negativně, tak často se k ním tato negativita vrací. Neboť zvláště v komunikaci to takto funguje. Že pokud přistupujeme k někomu opravdu s negativním náhledem, jak na něj, tak na situaci, tak většinou ta komunikace nedopadne dobře. Pokud někdo je v dlouhodobém stresu, často mívá třeba změny nálad. To znamená, že ani nekomunikuje tak, jak jsou třeba ostatní zvyklí. A mnohdy to třeba sám člověk i na sobě cítí, vidí, ale nemůže si pomoci. Opravdu jedním z hlavních znaků je to, že člověk se nedokáže vcítit do ostatních, protože pokud je negativně nastaven, tak ho to často nutí upínat tu pozornost sám k sobě. Takže pro něj velice těžké se vcítit do ostatních a stejně tak je pro něj potom těžké, jak už jsme o tom mluvili, říct si o pomoc, protože on si v tu chvíli nedokáže představit, že ti ostatní by mohli pomoci jemu. Často si řekne, že nic nemá smysl, protože to opět špatně dopadne. A pokud vstupuju do nějaké komunikace nebo situace s tím, že to špatně dopadne, opravdu tomu věřím, tak mám opravdu velké množství energie na to, abych ovlivnila to, že situace opravdu nedopadne dobře, že komunikace opravdu skončí konfliktem. Lidé také často cítí podráždění nebo návaly zlosti či smutku. A s těmito emocemi je potřeba umět pracovat, nejlépe je komunikovat.
aby s nimi člověk nezůstával sám. Takže jednou z náplní našeho semináře je i to, jak vlastně mluvit o svých emocích, i když je to pro mě třeba velice složité, i když nevím komu o svých emocích říct. Ale není to vždycky tak, že musím odhalit úplně své nitro, ale můžu třeba umět jen sdělit, že se mi něco nelíbí, což řada z nás nedokáže. Nebo že na mě některý způsob komunikace neplatí a vyvolává třeba ve mně stres. Ale pro mnoho z nás je velice těžké toto vlastně druhému říct. Povídáme si tedy o tom, jak si umět říct o pomoc. Jak si umět říct o pomoc třeba tak, aby mě druhý pochopil, protože to nemusí vždycky na první pokus vyjít. Povídáme si na našem semináři o tom, jak umět říct ne, protože jsou mezi námi lidé, kteří se snaží pomoci všem okolo, kteří se snaží veškerou svou energii vlastně rozpustit mezi ostatní a nehlídají si to, aby jim ta energie byla vrácena zpět. Děláme si i sebediagnostiku, která se třeba týká sebeúcty, což je velice křehká záležitost, která vzniká někdy v raném dětství a mnozí z nás, i když oplývají dovednostmi, jsou šikovní, tak pořád mají pocit, že to vlastně není dost. A prvním krokem k tomu s tímto bojovat si vlastně uvědomit, že mám takový náhled sám na sebe a odkud to plyne. A jak už jsem zmiňovala, vždy je dobré mít kontakt s něčím, co nás jako lidi přesahuje. Ať už je to umění, pro některé je to víra, nebo je to příroda. Ale vlastně být v kontaktu s něčím, co mě vždycky umožní uvědomit si nějakou nadčasovost, která kolem nás je. Po celou dobu webináře jsme vlastně mluvili o tom, jak se cítí člověk, který trpí syndromem vyhoření nebo který směřuje tomuto syndromu. A co je vlastně velice důležité, je, aby jsme nebyli tedy citliví jen sami k sobě a vlastně nehlídali svůj stav psychicky, ale aby jsme se třeba dívali i okolo. Protože mnohdy se někdo, ať už z našich blízkých nebo kolegů, opravdu může dostat do situace, kdy už není si schopen sám pomoct a sám rozpoznat, že vlastně trpí něčím, co směřuje k syndromu vyhoření. Proto si pojďme shrnout, co můžou vidět ti ostatní na člověku, který je v dlouhodobém stresu a cítí se vyčerpán. Často to bývá snížená celková výkonnost. Vidíme, že ten člověk třeba, i když na to zdaleka nemá věk, tak zapomíná třeba některé úkoly. Nebo může mít komunikační problémy, ať už pokud je to zdravotník, tak s pacienty nebo s klienty, nebo má problémy třeba se svými spolupracovníky či rodinnými příslušníky. Velice často se také objevuje nepřiměřený způsob chování. Člověk se nám jakoby mění před očima a reaguje úplně jinak, než jsme u něj zvyklí. A to samozřejmě mnohdy končí různými problémy, jak v osobním, tak v pracovním životě. Je tedy velice důležité vědět, že postižený člověk si nepomůže sám, že pokud vidíme, že na někom pozorujeme příznaky, které jsme si tady po dobu webináře popisovali, že ten člověk nám připadá, že není ve své kůži, že má třeba hodně úkolů na svých bedrech, nebo je v náročné situaci, tak je potřeba tomuto člověku vlastně pomoci. A
mnohdy to nebývá jednoduchý úkol, protože tento člověk se brání, je opravdu přesvědčen, že mu nikdo nemůže pomoci, nechce se o těchto problémech bavit. Proto je opravdu třeba, aby jsme byli schopni zasáhnout včas. Naštěstí, co se týká zdravotnictví a sociálních služeb, tak máme možnost procházet supervizí, kde vlastně tyto věci se mohou řešit a můžeme se vlastně včas k ním dostat a pojmenovat je. Během webináře jsme si tedy představili náplň našeho prezenčního kurzu, kde vlastně můžete získat spoustu informací, nejenom obecných, ale i o sobě, prožít nějaké aha momenty a odnést si něco praktického do života. Já se s vámi loučím a těším se na viděnou na našem kurzu. Naschledanou.